Zdravím, já jsem Fotřík Mirek a tohle jsou tipy triky ze stavby, krátký videa, kde vám ukážu, co používám na stavbě, kde jsem ušetřil a kde jsem se naopak rozhodl si připlatit trochu za kvalitu, tak se pojďte podívat. Dneska jsem se stavoval v obchodě Action, samozřejmě pro dozičky na potraviny, které visím mámě, ale v oddělení nářadí jsem si všiml těchhle z těch kotoučů na uhlovou brusku, jsou nařezání kovu, 12 disků nebo 12 kotoučů za 100 korun, takže jeden výdá si na necelých 8,5 koruny. Já mám na zahradě nějaký kovový odpad, který potřebuji rozřezat, aby se mi to líp odvážilo, takže jsem se rozhodl, že koupím a vyzkouším. Konkrétně se jedná o řezné kotouče Werkmann, průměr 125 mm, tloušťka kotouče 1,2 mm. Maximální pracovní rychlost pro kotouče je stanovena na 80 metrů za sekundu. Původem jsou tyto kotouče z Číny. Značka Werkmann ale není klasická značka jako například Bosch nebo Makita, ale jde o pracovní název série nářadí, tentokrát už značky ZD Trading, což je alternativní název pro firmu Action. Takže úklid máme za sebou, necelá hodinka práce s tím, že to samotné řezání trvalo přibližně asi 15 minut. Nebylo to nic náročného na řezání, jenom nějaký slabostěný trubky, jsem tam jedna nebo dva kusy byla silnostěná trubka, taky nějaký hliník. Jo, viděli jste, že fakt nebylo to nic náročného, ale ke konci už ten disk se o dost zmenšil, takže už jsem i ty menší průměry musel otáčet, už to nevzala ta úhlová bruska na jeden řez. Konkrétně za těch 15 minut jsme se ze 125 mm dostali na 105, takže nějaký 2 cm úbytek. Nejsou tu žádný otřepy, nějak ten disk neprasklo, ten kotouč není nějak extrémně poškozený, takže určitě se dá ještě použít na nějaký řezání plechu, nebo když vám nevadí otáčet ty průměry, tak, nebo ten materiál, tak to pořád můžete využívat. Aby ta ukázka byla kompletní, tak jsem vytáhl ještě tady ocelový nosník, co mi tady kousek zbyl, IP 140, takže 14 cm na vejšku. Uvidíme, jak si s tím poradí nový kotouč. To byl ocelový nosník, nějaký 3 minuty řezání z toho kotouče ubyly 2 mm, poradil si s tím docela dobře, opětovně žádný poškození, žádný praskání, žádný otřepy, takže vidíte, že i s takovýmhle kotoučem za pár korun se můžete pustit do takovýhleho lehce náročnějšího řezání. Nějaký celkový shrnutí na závěr, ty kotouče mě mile překvapily, čekal jsem právě praskání, otřepy, nebo že se to bude rozpadat ten disk po pár minutách řezání, ale nic z toho se nestalo. Takže na tuhle tu hobby úroveň, ve které já se pohybuju, tady vyřezávání starých rozvodů, rozřezávání plotu a podobného materiálu, to úplně v pohodě stačí, takže můžu doporučit. To je k dnešnímu videu všechno, pokud se vám líbilo, určitě mu dejte dole like a nezapomeňte odebírat kanál Fotříkov, ať víte, jak ta práce odsýpá, jak to dál pokračuje celá ta rekonstrukce. Jinak pokud máte jakýkoliv dotazy, určitě napište opětovně dolů do komentářů k videu, já se na ně pokusím co nejdřív odpovědět a jinak se mějte dobře a uvidíme se příště.